Přesně 10 let. Tolik času letos uplyne od chvíle, kdy norské úřady odebraly kvůli údajnému zneužívání Evě Michalákové její dva syny. Výročí této dramatické události by ale zároveň mohlo být i zlomem v celé kauze. Okresní soud v Hodoníně totiž svěřil děti do péče matky. Poslechněte si teď, co Eva Michaláková vzkazuje svým synům. Kdybych mohla vzkázat něco mým synům, tak já bych jim vzkázala, že mám moc ráda a že mi hrozně chybí. A jak už jsem říkala, nic nedokáže nahradit ten čas, který jsme ztratili. Jak už bylo řečeno, v kauze nastal letos zlom. Rozsudkem okresního soudu v Hodoníně to ale nekončí. Eva Michaláková se upíná na rozsudek Evropského soudu pro lidská práva, který by měl v případu rozhodnout už letos. Šance jsou podle její advokátky vysoké. Příběh Evy Michalákové je noční můrou snad každého rodiče. Před 10 lety je norský sociální úřad Barnevernet zabavil děti. Oba synové se k ní už nikdy nevrátili. A to i přesto, že se údajné zneužívání nikdy neprokázalo. Ten čas nejde nahradit. Nikdo, když nejste u toho, kdy vidíte, že dítě jde do první třídy. U mladšího syna já jsem o tady toto všechno byla ochuzená. U staršího syna jsem neviděla, když šel do první třídy. Letos ale nastal zlom. Okresní soud v Hodoníně po 7 letech průtahů rozhodl o svěření synů do její péče. Tak samozřejmě to byl příval emocí a radost, protože já se nechci vzdát, dokud pravda nevyjde najevo. Především je to obrovská satisfakce jak pro matku paní Evu Michalákovou, tak pro její děti. A také je nutno říci, že všechny české úřady, orgány jsou tímto rozhodnutím okresního soudu v Hodoníně vázány. Ještě důležitější bude ale verdikt Evropského soudu pro lidská práva. Ten by měl o tom, zda bylo jí a synům odepřeno žít jako rodina, rozhodnout letos. My očekáváme, že soud vysloví, že bylo porušeno toto její právo a v návaznosti na to bychom chtěli žádat o nové řízení v Norsku. Jeho cílem bude znovu získat syny. Samozřejmě bude nutná spolupráce psychologa a pracovat na tom kontaktu postupně. Já se nemíním dětem násilně vlomit do života. Norský Barnevernet, který Michalákové zabavil syny, je opředen mnoha mýty. Podle odborníka a politologa Andreje Ruščáka ale není pravda například to, že se úřad zaměřuje na děti cizinců. Je to instituce, kterou ze zákona musí u sebe zřídit každá obec, kterých je v Norsku přes 420. A hlavní problém té instituce je v tom, že je tam velký rozdíl v kvalitě. Nemám důvěru. Pokaždé, když mám kontakt s Barnevernem, jakýkoliv, já si vše nahrávám. Do pomoci Evě Michalákové se zapojil i prezident Miloš Zeman. V minulosti například nešetřil kritikou na adresu Barnevernetu, který přirovnal k nacistickému programu Lebensborn. Aktuálně žádné kroky nechystá. Soudní projednání si vyžaduje klid a klidnou atmosféru. To si myslím, že je klíčové. Odebrané chlapce, kterým je teď už 16 a 13 let, norské úřady rozdělili. Každý tak žije na jiném místě u pěstounů. Eva Michaláková i přesto nepřestává věřit, že se s nimi znovu shledá. Žije na severu Norska, kde se živí jako učitelka ve školce. Natálie Forsterová.